Dobrý den, jmenuji se Petr Stojka a pracuji jako osobní kouč. Specializuji se na osobní rozvoj a vztahy. Cílem tohoto projektu je vás maximálně podpořit a pomoct vám nalézt vhodné zaměstnání či práci. Mým úkolem je vám naslouchat, podporovat vás, motivovat, chválit a doprovázet na této cestě. Věřím tomu, že konkrétními kroky dosáhneme společně vašeho cíle a vy uspokojíte své potřeby. Budu se těšit v této pracovně na setkání s vámi. Děkuji vám a přeji vám hodně štěstí. Mějte se hezky. Ahoj.